Čest, já tě dneska tady zdravím tady u dalšího videa tady z Brawl Stars a dneska tady máme po mega, ale mega dlouhý době další šílený duo. Dnešní duo jsem se rozhodl vybrat pana Girtinka, který už mě tady pozval a jo, snad tady to duo bude vážně šílený a všechny prostě rozmetem úplně na cimpr campr, já mu teda napíšu. Jo, už zdraví, takže mu to ani nebudu psát, taky pozdravím, čusák. A jo, pozdravím, kámo, a neodešlo se to. Takže dneska tady jsme se teda rozhodli tady s Girtinkem tady natočit čilený duo. A pokud byste teda Girtinka chtěli podpořit, tak v popisku videa máte tady jeho tam kanál. A prostě má tam taky videa Super Brawl Stars, takže určitě mrkejte a my můžeme jít na to. Kámo, doufám, že se nám dneska bude dařit, jo, protože já jsem s Girtinkem ještě vůbec nikdy v životě nehrál a tady to bude moje premiéra a jo, a on si vzal překrásnýho toho prostě toho vlkodlaka, vlkodlak Leona, kterýho tyho, kdybych měl, tak si ho beru, o 100 péro, ale bohužel ho nemám a je to tak, no, je to smutná realita, lidi. Máš tam Ems? Hodí mi tam bomby, výborně. Ano, teď jsem jí zahnal. Pozor, pozor. Oh, pojď se vyhýlovat, počkej. Já tě musím dohnat na mých mini pidi nožkách. Tě musím dohnat. Protože to víš, no, tyk není úplně nejrychlejší brawler, ale tak co nedělá, že? No, hodím ti tam hlavu a pojď hlavo, yes, hlava, ne, já jsem dal kill. Krása. Tamhle jde Rosa a honí panda. Panda už se, panda šla teda po nás potom. No, tady máme teda Poka a Rosu jako tým. Poko dostává na zadek, už dostal. Power nám nechala, vyhodil jsem si hlavu, která skočí po panděnitě. Ty vole, ta má tak louhápka, kámo, pojď tyk, bum, jo, kámo. Takovej save. Leon do akce, Leon, ty vole, dobře, Girtínek. Teď si jde ještě vyžírat toho. Ano, takže to jsme vyřadili teda tým. Já jsem opět zabil tu Mzačku. Výborně. O, tak ty dostávaj, ty vole, tady tyk jede normálně, čum. Zase jsem úplně ultinou hitnul tu Bibinu. Počkej, kde je ten tým, kámo, tady to je nehezký. Jak jsme tady jakože, tady to je velice nehezký. Ty se tam zas kde vzali tam, ty vole. Teď má každý tým jeden roh, já ti vyhodím hlavu. O ne, ty vole, já jsem jí zabil, ne. Kámo, ona nás zabila, tak to bylo pěkně hnusný, kámo, ale jako pěkně jsme hráli, jo. Je to nezasloužená prohra tohleto. A třetí místo je taky dobrý, jo, pořád dostali jsme nulu, takže dokud je to nula a nejsou tam prostě nějaký mínusky, tak prostě je to ne, to jsem fakt tak, no. Takže Girtinek se teda vzal Mechaboa. Já teda zůstávám na Tykovi, protože pro mě tady je na téhle mapě Tyk dobrý brawler. Kámo, ty vole! Čumte na toho Tyka. Co ten tady předvádí? Normálně já jsem na sebe pyšnej, co tady zahrám s tím Tykem. Ne, pomoc, odpal ho, to šmejda. Kámo, pěkně, krásný Girtínek. Musím říct, že jsem teďka na sebe vážně pyšnej, jak to tady zahrám s tím Tykem. Protože já jsem za Tyka nehrál mega ultra pozor, jo, výborně. Já jsem mu tam zase hitnul, ten Ježíš, kámo, tak ty dostávej, kdybych teďka tady nezasek. Ne, blbečku, hnusnej. Kouťácka. Výborně, ty jsme se třásli, ale tamhle máme tam ty dva šmouly. Ty, který ode mě dostali, ty vole, takovou bídu, že se z toho ještě neprobrali. Pozdrav hlavu. Ty vole, ty zas, kámo, ne. Ty vole. Ten Crow. Ne, to je taková sviň.
To je taková sviň. O, tak co se... O, pozor na toho Leona. Ten Leon má ultinu a já ti říkám, že skapeme. Patří mu to, Bulovi, kámo. Teď se mu to... Ne, tam je Krouík. Mhm. Ty vole. Zase nezaslouženě. Musím říct, že na to, že s Girtinkem hraju teďka poprvý v životě a nikdy v životě jsem s ním ještě nehrál, tak ty hry jsou celkem pěkný, akorát prostě máme prostě blbou karmu, že se nám to vždycky vymstí, ale my jsme prostě vždycky nejlepší tady v té mapě, ty vole, ne, ale oni vždycky se to potom nějak musí zkazit, že jo. A co já mám tady dělat s tykem, ty vole, tady můžu házet takhle jedině přes diminy. Kámo, tak ty jsou nazdár, výborně. Děkuju za spolupráci, pane Red Barley. Jo, tamhle máš bednu, sorry. No, tak ta už ani nebyla potřeba. Máme dva pavry. Já to nějak nahážu. Jo, výborný, výborný, výborný. Wow, hodím ti hlavu. Tu asi sejme. Ha, ultina, aspoň tak. Hele, kámo. Ne, jo, oni se zabili navzájem, krouhové. A já jsem teďka tady tyku prostřed pole, který asi umře. Ne, ty vole, sorry. Máme mega blbou karmu, ty vole, to jsem to zase posral. Tak, teďka už to snad vyjde, jo, já dneska prostě bez vinu neodejdu, jo. Minimálně bez nějakého plusu. A Girtinek něco našel, hele, já jsem taky našel tady jednu samotinskou, úplně samotnou truhlu, kterou tady nikdo ani nechtěl vidět. Jak tak, jo, tamhle je Leonek, Shark Leonek. No konečně, aspoň jeden hitek tam má. Aspoň druhý hitek. A teď už měl text dosahu. Nevadí, Girtinek někde vzal další dva nebo tři pavry, takže výborný. Teďka hlavně dávat bacha, jo. Hele, tamhle je ten Leonek, jo. Já bych to teďka vzal tady, výborně, tady to místo bych teďka jako vážně pod... O, ty vole, šmejde. Yes. Jasný, že tam je panda. Panda, panda. Tamhle máme našeho draka. Oh ne, oh ne, oh ne. Ty vole, wow, ty kokos. Ta Ems, ty vole, jak ta nám teďka brutálně zavařila. Šmejt jeden. Zombí zácky, tam je Leon, já se bojím, že se zneviditelnil. On se zneviditelnil, já musím prostě někam. Jej, ten je mrtvej. Kámo, jo! Ty vole, co jsem to za elko? No ty kámo, to je takový To jsou takový Takový zbabělci, hochu, ty vole. Takový zbabělci to jsou. Ach jo. Já prostě dneska bez toho vinu neodejdu a vyhraju to stykem, vám říkám. Takže tady máme opět novou hru. A přijde si tady Shelly, která si jde prostě pro kill. To jsou free pavry. Děkujeme, Šelko. Hele, tady bychom asi mohli vyřadit hnedka tým ze začátku. No tak ty vole, tak teď jsem... Kámo, pojď, jdeme si pro něj. Ne, já vím, on nechtěl nabejtit hochu. Je tam low. Kámo, já jsem takový blbeček, ty vole, já ho netrefím. Já jsem vůl, sorry. Kámo, já ti říkám, že tady ten tým vyřadím. Minimálně toho Dynamajka zabiju ještě. No tak teďka, hele, teď... No a teďka na skleranou. Pozdravuj doma. Já jsem vám to říkal. No to víš, jo, ty šašku. Kámo, ty vole, možná se moje sny naplnily.
Girtinek to tam šefí, máme 9 pavrů, já mu jdu hnedka pomoct, jdu to tam nějak naházet random. O jo! Výborně, ještě posledního, je tam. Je tam vin, kámo! Musím si zatleskat do stolu. Dneska jsme hráli překrásně. Musím teda dneska nás s Girtinkem pochválit, i když jsme tam máme nějaké ty menší mínusky, ale i tak, mně se dneska to hraní s ním velice líbilo. I když jsme, asi tam, kde jsme začínali, to mě úplně, ale úplně jedno, že máme prostě vin, který jsme si zasloužili už hodně dlouho. Takže jo, já doufám, že vám tady to video líbilo, takže pokud se vám hodně vylíbilo, tak nám tady můžete zanechat lajčík a můžete jít i k Girtinkovi na kanál, který máte v popisku videa. Taky mu tam můžete zanechat like, jo, můžete tady zanechat i odběr a sdílejte video pro další videa tady třeba s takovými úžasnýma duama. Mějte se krásně a u dalšího videa zdarec!